Wilhelm Gustloff potopen. Námořní katastrofa mnohem horší než Titanic. Kapitola první. Luxusní odborářský parník. Lednem 1933 se k moci nad Výmarskou republikou dostává NSDAP a Hitlerova partaj hodlá záhy transformovat Německo ve svoji vizi nacionálně socialistického státu se vším, co k tomu patřilo. Ke komplexnímu ovládnutí zkrátka vší německé společnosti bylo nutné vytvářet bezpočet organizací naprosto svázaných s mocenským systémem a pomalu obkličovat všechny aspekty života. Nebylo možné, aby se kterákoliv aktivita ocitla mimo státní kontrolu. Všechny struktury měly jednotnou vertikální podobu založenou na takzvaném vůdcovském principu. Aby NSDAP zcela ovládla roztříštěné odborové organizace, záhy vzniká jednotná Deutsche Arbeitsfront, vedená Robertem Leyem. Architekti nacistického státu několika studiemi a rozvahami vypočítali, že pracovní rok průměrného dělníka zabere 8760 hodin. Z toho 2920 hodin zbude na spaní, 2100 hodin na práci a 3740 hodin na trávení volného času. A protože státní aparát hodlal mít pod kontrolou především volný čas německého dělníka, aby snad nedocházelo k šíření škodlivých myšlenek, vzniká v listopadu 1933 pod hlavičkou DAF hnutí Kraft durch Freude. Ideou subsidiární KDF v rámci Deutsche Arbeitsfront bylo společné trávení volného času k nabrání síly nutné k náročné práci pro německou říši. Používalo se tak mnoho mechanismů, bohatě dotovaných nacistickým státem. Mezi ně patřily rekreace, dovolené, vyhlídkové plavby na řekách i mořích s využitím skutečně nemalé flotily všelijakých plavidel. KDF současně pořádala kulturní představení, vyhlídkové nebo poznávací zájezdy a třeba i sportovní turnaje. Vícedenní nebo dovolenkové pobyty byly zajišťované širokou sítí poměrně kvalitních ubytoven i obrovských hotelů. Ačkoliv to zní jako velmi dobře propracovaný sociální program, stála zatím především motivace společnost jednak uplácet a hlavně mít nad dělnictvem neustálý dohled. Ačkoliv bylo KDF dokonale organizovaným volnočasovým hnutím, výhradně nebylo německým nápadem a tvůrci se inspirovali u podobné, zdaleka ne tak rozvinuté fašistické organizace Dopo Lavoro, fungující v Mussoliniho Itálii. Jak tedy do tohoto konceptu zapadá stavba luxusního parníku Wilhelm Gustloff? Protože Kraft durch Freude disponovalo opravdu nemalými prostředky, objednává roku 1936 stavbu 25 metrů dlouhého luxusního zaoceánského parníku, pojmenovaného právě po zavražděném vůdci švýcarské odnože NSDAP. Stavba dosáhla výše bezmála 30 milionů říšských marek. Loď poskytovala luxusní ubytování 1,25 tisíce pasažérů, pro její chod bylo potřeba 417 členů osádky a záhy se stala nástrojem dělnické zábavy. Brázdila v rámci dotovaných plaveb exotické krajiny Španělska, Itálie, podívala se do studeného Norska, deštivé Velké Británie a dokonce i do Spojených států amerických. Loď poskytovala na svou dobu i účel poměrně dost luxusní ubytování. Je však velmi zajímavé, že byla od začátku projektována jako bezstřídní a jednotlivé lodní sekce nebyly kvalitativně oddělovány. Na třech ubytovacích a jedné provozní palubě nechyběla pekárna nabízející denně čerstvé pečivo, kadeřník, řeznictví, ubytovací kapacity pro členy Hitlerjugend nebo svazu německých dívek. Samozřejmostí byla i ordinace zubního lékaře nebo malá nemocnice. Máte zájem o kulturu? Přeci jen dlouhá cesta do Spojených států se může protáhnout, poté klidně navštivte divadelní sál nebo koncertní promenádu s výhledem na nekončící atlantický obzor. Chcete-li se opalovat, není problém, máme tu sluneční palubu, dokonce též s tanečním parketem. To vše za nejlidovější cenu a jen pro váš odpočinek a rekreaci. Dole v kotelně a strojovnách mezitím bez únavy a plným výkonem bude pracovat čtveřice řadových dieselových motorů dodávaných společností MAN, přesně jde o typ G8Z5270. Vy je ale během své rekreační plavby nebudete mít šanci slyšet. Motorový prostor je od první ubytovací paluby velmi dobře utěsněn a klidně se tak dál můžete bavit na palubě nejcennější a takřka vlajkové lodi celé obrovské flotily hnutí Kraft durch Freude. Kapitola druhá. Válečná kariéra.
ačkoliv je jméno této luxusní výletní lodi určené zejména k zaoceánským plavbám spojeno se zřejmě zdaleka nejhorší námořní tragédií, do vojenských služeb se korunní klenot KDF dostává jen nedlouho před vypuknutím druhé světové války. V roce 1939 bylo nutné zajistit odsun německého kontingentu dobrovolců asistujících španělskému generálu Francisku Francovi, jenž právě vítězně završil několikaleté tažení proti španělským republikánům. Protože německé legii Kondor končily nároky na pobyt v této krásné jihoevropské zemi, bylo nutné její mnohatisícovou sílu odsouvat zpět do Německa. Přes Francii to nešlo, jinudy po pevnině vlastně také. A ke slovu proto přichází Kriegsmarine, aby zorganizovala poměrně velkou a dodnes málo známou odsunovou operaci. Dopravní flotila německého válečného námořnictva nikdy neměla odpovídající úroveň, bylo tedy nutné sáhnout ke spolupráci s některým velkým subjektem, v tomto případě s Kraftdurchfreude. Volnočasové hnutí proto velmi ochotně předisponuje Wilhelma Gustloffa, téměř sesterskou loď Robert Ley, menší parníky Deutsche, Stuttgart, Oceania a Sierra Cordoba k transportu Legionu Condor zpět do Německa. Na kapitánském můstku Wilhelma Gustloffa toho času stál námořní kapitán Petersen, nahradivší svého předchůdce Karla Lübeho, podlehnuvšího infarktu přímo na otevřeném moři za jedné z plaveb. Nedlouho po vítězném a extatovaném návratu Legionu Condor zpět do vlasti započala druhá světová válka. Pro Kraftdurchfreude, toho času zřejmě největší cestovku na světě, to znamenalo drastické osekání služeb a také předání mnoha svých plavidel do držení námořnictva, používající jich co by výcviková i zdravotnická zařízení. Pro flotilu Kraftdurchfreude to znamenalo opravdu nehezké časy. Kriegsmarine byla sice poměrně dobře vyzbrojeným válečným strojem určením pro potření zejména Royal Navy, k tomu měla vždycky reálně daleko, ovšem dopravní kapacity jí vždycky citelně scházely. Bylo proto nutné převést pod námořnictvo mnoho lodí, fungujících dříve v rámci civilního sektoru. Wilhelmu Gustloffovi se v Kriegsmarine příliš hvězdné služební slávy po velkou část trvání války nikdy nedostávalo. Nejdříve byla přejmenována na Lazaret Schiff D a dle přesných mezinárodních plavidel byla označena jako loď nemocniční. Tuto nepříliš populární funkci bude zabezpečovat až do podzimu 1940. Dokonce se s ní nakrátko počítalo pro dopravu vojáků k úderu do Spojeného království. Dle některých plánů pro německou invazi, kódově označovanou jako Zöleve, měla několika transporty přepravit poměrně významnou část invazní síly. Dle některých zdrojů měl Wilhelm Gustloff totiž hrát klíčovou roli při dopravě pěšáků. Nicméně po odložení všech invazních plánů proti ostrovnímu království na neurčito nebylo náhle pro loď využití. Musela se pro něj najít náhrada určení služby v Kriegsmarine. Mezi 22. zářím 1939 a říjnem 1940 mohl nicméně tento luxusní parník na svou palubu pojmout až 3100 zraněných. Nutně vždycky nemuselo jít o vojáky německých vojsk, ale též o mnoho zajatých raněných z jiných armád. Poslední plavbu v roli lazaretního plavidla podniká Wilhelm Gustloff právě 20. října 1940, když vezl pouze 414 zraněných vojáků z Osla do Swinemünde. Poté jeho kariéra coby plavidla označovaného jako Lazaret Schiff D končí a je stále pod inventárním označením Kriegsmarine převedena k ponorkovému loďstvu coby plovoucí kasárenská kapacita pro výcvik ponorkových osádek. Kotviště proto na nějaký čas nachází při úvazišti v přístavu Gotenhafen, dnes Gdyně v Polsku. Na její palubě nalezli po 4 roky ubytování frekventanti základních i pokročilých kurzů náležících k 1. Unterseebootslehrdivision a zanedlouho byla loď přeložena ke 2. Unterseebootslehrdivision. V Gotenhafenském přístavu bude proto kotvit další 4 roky, aniž by se s ní cokoliv zvláštního dělo nebo se měla nějak jinak proslavit. Ovšem, její čas zanedlouho nadejde. Kapitola 3. Operace Hannibal, německý Dunkirk.
V lednu 1945 se frontová linie poprvé přiblížila k vlastní hranici Velkoněmecké říše a říšská župa Východní Prusko se měla velmi brzy stát frontovou a zároveň také dějištěm ohromně těžkých bitev mezi obrovským množstvím sovětských vojáků náležících ke 2. a 3. běloruskému frontu pod velením maršála K.K. Rokosovského a generála I.D. Černiachovského, podporovaných sovětskou Baltskou flotou. Proti ním stála oslabená skupina armád střed pod velením generálplukovníka Georga Hanse Reinhardta. Přestože by popis bojů v tomto dost možná nejsilněji a pravděpodobně nejlépe opevněném kusu Velkoněmecké říše byl nesmírně zajímavým, my se jim příliš zdržovat nebudeme. Tuto obří bitvu s obrovskou sovětskou převahou budeme proteď vnímat jen jaksi na pozadí našeho příběhu. S postupem Rudé armády na území Východního Pruska se automaticky strhla lavina válečných běženců, prchajících před hrůzami nejen frontových bojů, nýbrž před samotnou Rudou armádou. Z části nejspíše zafungovala slova říšského ministra propagandy doktora Josefa Goebbelse, neustále vysílaná rádiem barvitě líčící příval zrůdných zvířat z východu. Východní Prusko se brzy stalo systematicky ničenou zemí. V rámci taktiky spálené země a uprchlíci byli tak skutečnými válečnými běženci ze zdemolované země. Jenže jak se bitva o tuto říšskou župu vyvíjela především v německý neprospěch, záhy přístavy dosažitelné nekonečným klonám běženců padaly jeden za druhým pod sovětskou kontrolu. Přípravy pro operaci Hannibal i přes Hitlerovu zjevnou nelibost rámcově započaly již na samém konci roku 1944. Tehdy začínalo být totiž poměrně nepříjemně jasné, že Rudá armáda hranic Velkoněmecké říše neodvratně dosáhne. Velkoadmirál Dönitz pověřil kontraadmirála Engelharda shromážděním co možná největší flotily evakuačních plavidel. Nakonec se jich podaří získat kolem 23 lodí. Převážně šlo o plavidla původně patřící do civilního sektoru a především získaná z bývalé a velmi okázalé floty Kraft-Durch-Freude. 23. ledna 1945 byl Hannibal spuštěn. Jméno zřejmě netřeba v historických souvislostech příliš přibližovat. Nepřítel stál před branami a nebylo možné jej zastavit. Evakuační lodi proto z ohrožených přístavů nakládali především válkou nejohroženější civilisty, starce, ženy, děti a všelijaké jiné válečné uprchlíky. Mezitím jen pár kilometrů odsud dunila frontová kanonáda. Evakuace probíhala ze speciálně vybraných přístavů jako Pillau, Danzig nebo Gotenhafen. S postupující Rudou armádou v zádech se evakuace v dalších týdnech a měsících začínala provádět ze západněji položených kotvišť, jako bylo Stolpemünde a podobně. Svým způsobem se operace velmi vzdáleně podobá té, jakou organizovalo Royal Navy pomocí takzvaného zázraku malých lodí evakuujících britské, francouzské a část belgických vojáků od obléhaného přístavu Dunkirk. Kriegsmarine musela stůj co stůj udržet speciální průchod Baltským mořem, který byl pro proplutí evakuačních lodí nezbytným. Současně bylo nutné dál od jeho průběhu udržet ponorky sovětského Baltského flotu, které prostě čas od času v těchto vodách velmi lačně operovaly a pátraly po jakémkoliv cíli. Právě během operace Hannibal došlo ke zdaleka nejhorším námořním tragédiím v historii lodní dopravy, když byly sovětskými torpédy potopeny lodi, jako například Steuben. K katastrofě došlo 9. února 1945 a tato tragédie si vyžádala 3200 mrtvých. Zmiňme také potopení lodi Goya, ke které došlo 16. dubna 1945. Katastrofa si vyžádala 6000 obětí. A konečně právě Wilhelm Gustloff. Veliká kontroverze těchto potopených lodí panuje hlavně ve faktu, že mimo zejména a především válečných civilních uprchlíků na palubě tyto lodi vezly buď vojenské raněné, nebo dokonce vojáky v aktivní službě a byly doprovázeny bojovými plavidly Kriegsmarine bez řádného označení upozorňující na nemocniční lodi. Je pravdou, že sovětský kapitán Marinesko, potápějící torpédy ponorky S-13 lodě Steuben a Wilhelm Gustloff, tyto skutečnosti zřejmě vědět nemohl. A právě také z tohoto důvodu dosud přetrvávají nekončící debaty o kontroverzi potopení těchto plavidel. Kapitola 4. Kapitán Marinesko. Bylo by dobré dát příští námořní tragédii odehrávající se v ledových vodách temné noci na 30. ledna nějakou tvář. Jednoznačně by jí tedy mohl být kapitán sovětské ponorky S-13 toho času ve stavu Baltského flotu Alexandr Ivanovič Marinesko.
Jeho osud je neméně velmi zajímavý. Narodil se 15. ledna 1913 do smíšené ukrajinsko-rumunské rodiny námořníka Jona Marinescu. Alexandrův otec nebyl zrovna příkladným námořníkem. Během hádky prý zmlátil kapitána a aby se vyhnul soudnímu tribunálu, prchl do Oděsy, tehdy ležící v carském Rusku. Tady vystřídal několik zaměstnání, ale nejvíce jej to táhlo znovu na moře. Dokonce nějakou dobu byl snad prý i námořním pašerákem nebo lupičem. Záhy potkává v Oděse Taťánu Michajlovnu, ale ani ona nebyla rodilou Oděsankou. Pocházela z Chersonské oblasti, kdesi na Ukrajině. K moři měl tedy mladý Alexandr díky svému pochybně se živícímu otci blízko a nebylo proto divu, že se brzy viděl na kapitánském můstku některé z velikých lodí plujících do celého světa. Bez pochyby mladý Saša spíše podléhal romantickým vyprávěnkám starých lodníků a rybářů, kterých bylo po hospodách a přístavních harendách jistě plno. Jenže jednomu zůstalo touha plavit se na moři. Ale ne na obchodní lodi. Když mu bylo 13 let, po absolvování 6. třídy utíká z domova a vstoupil přímo do sovětského námořnictva. Brzy se díky tvrdé disciplíně vypracoval na námořníka první třídy a hodlal v hodnostním žebříčku postupovat dál, dokud v roce 1933 nedokončil základní výcvik. Jelikož měl pravděpodobně skvělý velitelský talent, následovalo několik povýšení v poručických hodnostech. Současně mu ale nadřízení vytýkali jeho nedisciplinované chování. Rád pil, hrál hazardní hry, kostky, karty a podobně. Dámy prý střídal rychleji nežli několikrá rychlá povýšení. Opakovaně proto stanul před disciplinárními komisemi vytýkajícímu prohřešky proti životu sovětského důstojníka. Nicméně první velitelský post mu nebyl přiřazen u hladinového loďstva. To jej ostatně moc nebavilo. Mnohem více jej proto oslovovali ponorky. V roce 1939 stanul v centrále podmořského člunu M96 pod jeho velením záhy vyhlášeným jako nejlepší ponorkou Baltské floty. Ačkoliv se mu otevírala zářná kariéra, část velení floty jej podezřívala z antisovětského smýšlení. Byl to nesmysl. Marinesco byl příkladný námořní důstojník a především profesionál. Někteří důstojníci poukazovali na jeho pravděpodobný závadový rumunsko-ukrajinský původ, takže když 22. června 1941 započala válka s nacistickým Německem, Marinesco putoval do méně exponovaných námořních celků v Kaspickém moři jako obyčejný výcvikový důstojník. Tedy býval by putoval. Vzhledem k započaté blokádě Leningradu nemohl totiž odjet vůbec nikam. Na svém předešlém působišti tedy vlastně byl nucen zůstat. Během války v Baltském moři si nicméně připisuje několik potopených plavidel nepřítele. V roce 1943 se stává právě velitelem na ponorce S-13, která později zaútočí na loď Wilhelm Gustloff. V říjnu 1944 si na S-13 připsal první zářez s potopením německé dopravní lodi Siegfried. Ačkoliv všechna vypálená torpéda postupně selhávají, Marinesco nařídil ponorku vynořit a zahájil na německé nákladní plavidlo palbu z kanónu. Siegfried inkasuje 15 zásahů, nežli šel ke dnu. Alespoň tedy podle Marineskova hlášení, ve skutečnosti těžce poškozená nákladní loď zvládla doplout do přístavu v Danzigu. Dnes tedy Gdaňsk v Polsku. Na zásadní plavbu vyplouvá S-13 11. ledna 1945 ze sovětské námořní základny na poloostrově Hanko, původně náležící Finsku. Několik dalších dnů se nic nedělo, dokud mezi 20. a 25. lednem nebylo plavidlo stíháno několika německými šnelbóty, jimž ale zvládá uprchnout. Pak se nedělo nic, až do noci 30. ledna 1945. Kapitola 5. Mrazivá noc. Jsme na kotvišti v Gotenhafenu. Je mráz, sněží a nebe je pokryté temně šedými mraky. Hodinky kapitána lodi Friedricha Petersna ukazují 12 hodin 30 odpoledne. Je 30. ledna a poslední kovaní nacisté oslavují vítězství strany v takřečených dnech bojů. Je to výročí už úplně poslední a doprovází jej sovětská dělostřelba. Současně také končí nakládání bezmála 10,5 tisíc pasažérů na beznadějně přeloženou, kdysi luxusní výletní loď Wilhelm Gustloff. 9 tisíc z nich jsou civilní váleční uprchlíci. Zbytek, pravda, tvoří jednak ranění vojáci, také nebojový personál administrativních armádních sekcí, ale zároveň vysocí straničtí činitelé a zřejmě také několik stovek příslušníků ponorkového námořnictva v aktivní službě, ale toho času ve výcviku. Loď není nijak označena nemocničními symboly. Je velmi špatné počasí, bídná viditelnost a navíc k doprovodu je vyčleněna pouze jedna jediná ozbrojená loď, torpédovka Löwe.
Gustloff navíc ke své smůle nese několik lehkých protiletadlových děl, avšak nejspíš nebyla skutečně funkční. Luxusní parník byl zoufale přetížený, plul pomalu a podle nařízení nesměl mít rozsvícená, poziční, obrysová nebo kterákoliv jiná palubní světla. Kdyby se tak stalo, velmi záhy by si doslova řekl o pozornost buď sovětských letounů nebo ponorek, číhajících na kořist ve vlnách zimního Baltu. Ještě za světla se tedy za oceánský parník vydává na setkání s osudem. Když zmizela čára pobřeží východního Pruska, obě lodi na moři osaměly. Současně se snášel soumrak a opět bylo zcela nařízeno nezapínat světla. Loď vplouvala do koridoru, ve kterém operovaly jak rudé ponorky, tak německé minolovky, pátrající po nebezpečných, na vlnách volně bloudících námořních minách. K nejbližšímu pobřeží to bylo přes 40 km. Dolů ke dnu to bylo pouze 80 metrů. Nikdo na palubě netušil, že zkáza je možná blíže, než kdokoliv čekal. Kapitán Petersen totiž rozkázal rozsvítit obrysová světla, aby nedošlo k nešťastné kolizi s německým plavidlem. Jenže záblesku v dálce si všimla hlídka na sovětské ponorce. Světlo se rozsvítilo necelé 2 km od její současné pozice. Kapitán A.I. Marinesco vyhlásil bojový poplach a rozkázal plout proti nepřátelskému plavidlu. Zároveň přikázal připravit k odpalu dvojici torpédometů. Nežli doutníky zajeli do jícnů Rour, bylo možné na jednom z nich rozeznat bojový nápis za vlast, na dalším za Stalina, a když byl přidán rozkaz k přípravě odpalu dalších dvou torpéd, nesla nápis za Leningrad a na čtvrtém měl být nápis za sovětský lid. Marinesco s ponorkou chvíli musel manévrovat, než ji dostal do vhodné střelecké pozice, pak nechal všechna čtyři torpéda naraz odpálit. Bylo 21 hodin 12 minut. Uplynulo několik desítek vteřin, nežli periskopem prošlehly tři obrovské exploze. Čtvrté torpédo buď loď minulo, nebo selhalo, ale to nebylo konečně důležité. Na ponorce okamžitě propukl jásot, jenže na palubě Gustloffu ve stejném okamžiku vypukla totální skáza. Torpéda se trefila do přídě, druhé kousek dál pod kapitánský můstek a další exploze zničila strojovnu. Jen těmito prvními výbuchy své životy ztratili stovky pasažérů. Další oběti si vyžádali následné prudké požáry, ale to nejhorší mělo teprve přijít. Loď začínala okamžitě nabírat vodu a nořit se přídí a bokem do 80-metrové hlubiny. Venku bylo minus 18 stupňů. Voda neměla víc než pár Celzia nad bodem mrazu. Následujících ne více než 45 minut zarámovalo jednu z nejhorších námořních katastrof. Neštěstí nepřežilo 9400 pasažérů. Přestože se relativně včas povedlo spustit záchranné čluny, vměstnalo se na ní jen několik stovek pasažérů. Zbylí cestující prostě popadli do vln. Ještě chvíli se ozývalo volání o pomoc, než v mrazivých vodách bylo ticho. V ledovém moři prostě člověk dlouho plavat nevydrží. Wilhelm Gustloff ještě stihl vyslat nouzový signál a k místu přepadu okamžitě zamířila skupinka německých válečných plavidel. Současně doprovodná torpédovka Löwe okamžitě vyzvedávala na palubu asi 400 trosečníků. Zbylé německé válečné lodi, jako třeba člun T-36, vyzvedl necelou 200 přeživších, ale plující křižník admirál Hipper s 15 uprchlíky na své palubě nevzal k sobě jediného z nich. Jeho kapitán se sám obával případného rizika útoku. Zbylá válečná plavidla mohla z vody vyzvednout kolem 200 až 300 pasažérů. Celkově jich bylo zachráněno pouhých 1200. Zbytek, přibližně 9000 osob, přišlo o své životy v ledových vodách Baltického moře.